Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa. Určitě všichni z nás jsme jednou hráli fotbal, nebo doteď hrajete, dívali jste se na fotbal, tak jste poznali určitý typu hráčů. V tomto videu jsme pár natočili, takže pokud je poznáváte, nebo doteď s nima hrajete, určitě to sdílejte na Facebook, na Instagram, prostě na všechny sociální sítě. Pro toto video jsme potřebovali pořádný kopačky a rozhodli jsme se pro tyto Omalman kopačky, protože je využívá Petr Čech, Griezmann. Tyto kopačky mají unikátní koženou vrchní vrstvu, sedí krásně na noze, díky této integrované pletené ponožce, takže krásně vám tu nohu obejmou. Hlavně lidi jsou strašně lehký, co? Takže tedy splní veškeré tři atributy, což je fit, fast a feel. Nic lidi, jdeme na video a užijte si ho. Fotbal to je hra. Hey, prácho, tu jsem si pořídil nový kopky od Pumy. Puma One. Pravá kůže. To jsou rakety, hej. Tady máš úplně označení, že to je pravá kůže. Čumbrácho, jsou tak lehký, že hodí. Vrátíš se až za rok. Jsou fakt lehký. O, tady jsou. O, tady je druhá. Fotbal to je hra. Já jí dám takový jesle. Kursi. Jsi skopil nový tenisky, jak se vám líbí. Ladí mi k tričku a k vlasní. Dobrý, ne? Já si skopit růžový. To se příště růžový. To jsou kopačky. Stejně se mi líbí. Fotbal to je hra. Dělej! Si hraj, pojď! Hej, prázdná brána! No tak ale... Pojď! Ty prázdná brána! Tady! Podívej se na to! Prázdná brána! Pojdu sakra! Nahraj! Prázdná brána! Fotbal to je hra! Faulé! Pojď! Máš? Kde je ten míč? Fotbal to je hra! Fotbal to je hra. Co, těšíš se? Ne. Dá! Ty ba... Čum se zranil, půjde vystříhat, rychle. Dobře, ten běž, potřebujeme jinýho, rychle, pojď. On má zomenou nohu. Ticho, a to nesmí ručí, my se hodem. To si dělá srandu, ne? Šiši. Ten ručík! Fotbal to je hra! Hej, vole! Hej, vole! Co děláš, kámo? Rozhodčí! Fotbal to je hra! Fotbal to je hra. Rozhodčí! Fuck! Ne! Nogi! Pepo, já umírám asi. Ne, neumírej. Já to nepřežiju.
necítím, je mi zima. Je mi zima. To bude dobrý. Ne, nebude. Necítím už ani nohy. Budeš hrát jako dřív, neboj. Chci ti něco říct. Poslouchám. Já jsem vždycky rád, že by se mohl vždycky s tebou hrát. Díky tobě. Miluji fotbal, ale... Ne!